Třetí ročník MTB maratonu od Řivoucův pohár odstartoval v sobotu 11. září 2010 v pravé poledne z areálu na Střelnici. Závod se jako součást minisérie závodu horských kol Ghost MTB Tour. Noční a ranní déšť odradil mnoho přihlášených i nepřihlášených zájemců. Přesto na trať vyrazila asi stovka cyklistů. Vlastní závod probíhal již za přijatelného počasí, ale vlhko udělalo stratí své. Úseky, které se tvářily jako pevné a sízné, se vlivem podmáčeného podloží změnily na mokřiny a borci na horských kolech tak měli velmi těžké podmínky. Účastníci závodu se nevyhnuli dvěma úrazům při sjezdech a také mnoha technickým defektům. Závodníci si mohli vybrat, zda absolvují jeden okruh o délce 27 km nebo okruhy dva. Krátkou či dlouhou trať si zvolil zhruba stejný počet cyklistů. Trať byla profesionálně značena. Na nebezpečné úseky upozorňovali pořadatelé píšťalkami a přejezdy přes silnice zajišťovala policie. Slavnostního vyhodnocení a předání cen nejlepším závodníkům se zúčastnili starostka města Bílovce Silva Kováčiková. Cestovatel kolem světa Vítěz Dostál a ředitel krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje Tomáš Tuhý. Samozřejmě přeji organizátorům, aby v tom příštím roce si to sluníčko opravdu vymodlili a aby to bylo všechno dobré a každý si pro tu svoji cenu dojel v pořádku. Takže blahopřeji vám. Jak se umístili naši borci? V celkovém pořadí na 27 km skončil Libor Polášek na skvělém 5. místě a Josef Magera na 13. místě. V závodě na 54 km skončil na 17. místě Miroslav Pavlík, na 20. místě Joška Luptovec a na 22. místě se umístil Michal Rubač mladší. Zvítězili ale všichni, kteří se závodu zúčastnili. Celkové výsledky najdete na webu www.bilovec-ko-lo.cz. Na těchto stránkách najdete také mnoho fotografií ze závodu. Yeah.